Vlastně byl využívaný odpovodní vlastně jenom jedné třetiny té části toho západního křídla, kde je dislokovaná vlastně v těch třech nadzemních podlažích mateřská školka a fakticky to část toho křídla, to je to uliční křídlo, východní křídlo. To je to, tady to uspaděné na paletách, aby tady se zachovali co nejvící fragmentů toho původního, co tady bylo. Končíme. Tak tady už se začíná vzduchotechnika. Tohle je vzduchotechnika školky. A tady vlastně se pak dělá druhý schodiště nahoru do toho prostoru.